Přátelé, jak hrozně moc dopisek se ptáte a říkáte, že je prostě deska History in the Mix Michael Jacksona je podvod, vyšla pouze v České republice a že Michael Jackson s tím nemá absolutně nic společného a že se na tom režijou prachy. A taky se vám slíbila, že se pokusíme Michael Jacksona kontaktovat. Je to tady a to číslo jsme sehnali. Takže pozor, zeptáme se ho přímo, jo? Na ní to. Ahoj, Michaele, u telefonu Pegnerová Tereza. My tady máme takový drobný problém. Říká se, že prostě rejžuješ prachy na History in the Mix a že absolutně nikdy na světě nevyšla. Takže se ptám, jestli jsi stejný jako všechny ty lidi, kteří chtějí pouze vydělat a nedělat pro lidi. Já jsem si to myslela. Myslím, že ty lidi, kteří v tuhle chvíli se na nás dívají, si byli tak 90% jistý, že to je určitě nějaká fáma. No a když jsme u toho, tak prosím tě, teď v tuhle chvíli seš u nás vypadat, jen tak mimochodem, jo. Tak přijde tvůj klip, nechceš si to ujíst? For those of us who like living dangerously, this one's for you. Jak vypadá takový show business. Interpret je prostě jako citron. Vezmu interpreta a začnu mačkat a ždí mu a točím a presu a to dá, co to dá. A když už se prostě nedá nic vymačkat, tak to zahodím a vezmu další a ten tý systém a jedu a všechno do toho dám, ať je to plný, ať to hodně dá. Ovšem, v našem případě máme štěstí, že ta šťáva je pořád 100% a s vitamínem, i když je vymačkaná dvakrát. Jiný jazyk a ještě ke všemu duet Andrea Bocelli, Sarah Brightman a Time to Say Goodbye. Nechte se chutnat. Je to jasný, pokračuje naše soutěž, která se týká kapely Hanson. Hledáme, kde všude ta láska může vejít, kde ji vidíte. Tohle je jenom pár vybraných typů z toho všeho, co jste nám na naší adresu poslali. Přišlo něco přes 800 vašich obrázků, fotek, anebo taky takových těch vidin, kde asi by ta láska mohla být. Strašně moc se tam objevují zvířata. Tak je jasný, že láska je v srdci. Prostě a jasně, láska, a tohle je důkaz, existuje. Soutěž pokračuje, nezapomeňte, heslo je, kde je, adresa poštovní box 745 Praha 1 113 13. Příště nás čeká uzávěrka a tuhle chvíli. Protože teď máme v tuhle chvíli takový ty nejdůležitější místa, tak si myslím, že je naprosto správně, aby jsme si rozdali dárky. Muzika, CDčka, kazety, různý styly. Radši se na to podívejte, protože kdybych to měla vyjmenovávat, tak jsme tady strašně moc dlouho a já vám řeknu, kdo pro tenhle týden byl vylosovaný naší audiobázi. Dalibor Filipek Hnojník, Věra Šimečková Brno, Ondřej Plecitý Brandýsek, Lucie Havelková Kamenný Přívoz, Martina Šimánková Praha 5 a Anna Pospíšilová Písek. Výborně, a teď se mi podívejte úplně přímo do očí. Jo, cítíte to dobře, jsou tady bonusové dárky. Pojďte se podívat, věci originál od anglické firmy Easy Jeans. Dostanete takovýhle lavní karty a na ty lavní karty si vyzvednete u Easy něco, co vám bude Easy sedět. Takže jména znáte, gratuluju vám a kromě toho, že teď tady budou Kelly Family and the Boys Coming to Town, tak mám pro vás super pecku Dynamit informaci hned po klipu. Těšte se, Kelly Family. Já jsem vám něco slíbila, že jo? Takže jste připraveni na tu jobovku, na tu obrovitánskou zprávu? Vážně, jo? Dobře, takže poslouchejte velmi pozorně. 5. a 6. listopadu se bude v Ostravě, 5. a 6. listopadu, v Ostravě, ve Vítkovicích, ve sportovní hale, natáčet dokument o Kelly Family, který poběží po celém světě. A to není všechno. Já už vím, že teď se to tady hrne do toho krku. Není to všechno, protože proběhne koncert a pozor, taky to není všechno. Budou ty koncerty dva.
5. a 6. listopadu, protože vím, že teď křičíte, válíte se po zemi a prostě záchvat a euforie, a možná to tak je správně, tak nebudu nic říkat. Backstreet's back, Backstreet Boys. Naprosto dokonalou zprávu pro vás teď mám. Představte si, že jedna esačka byla oprázněná v Chorvatsku. Kupovala si tam zmrzlinu a zmrzlinář prej na ní vybalil Čago Belo. A nejí tohle světový a je to vaše práce, takže dělejte na tom rekapitulace.